Nadace Emil uspořádala společně s Jihomoravským krajem a se svými partnery odpoledne pro děti a širokou veřejnost za účasti handicapovaných dětí a handicapovaných sportovců, kteří předváděli, že žít s handicapem je naprosto běžné a normální a umožňovali zdravým dětem zapojit se do jejich her, což si myslím, že je strašně důležité. A Emil dělá velmi prospěšnou práci právě proto, že dokáže aktivizovat handicapované a ukazovat jim ostatním, že se jedná o naprosto běžnou záležitost, kterou není třeba žádným způsobem diskriminovat nebo se jí obávat. Je to velká akce, protože se tady demonstrovala hra vůbec obecně sport handicapovaných jako takový. My za Českou golfovou asociaci handicapovaných jsme přijali pozvání a přišli jsme se představit handy golf i široké veřejnosti. To je ostrá síť, tady se trénují ostré odpaly, není potřeba rozlehlé místo, driving, zkrátka dá se to hrát v takových prostorách. A jako druhý stage byl snack, což je umělohmotná začátečnická sada, kde se učí malé děti. My jsme tady dneska měli dvouleté holčičky, chlapečky, nebo to můžou hrát seniori. Je to zkrátka pro každého, pochopitelně je to tady i pro handicapované. Máme po republice více než 30 golfových rezortů a tréninkových center, které jsou připraveny pro trénink a pro podporu handisportu. Zdravím, jsem Lukáš Šembera. Dneska jsme tady předváděli vozíčkářský basketbal. Bylo tady i víc různých sportů vozíčkářských. Paragolf, basketbal na vozíku, florbal, handbiky tady byly. Bylo tady toho hodně, takže spoustu věcí si bylo vyzkoušet. Jihomoravský kraj zařídil nějaké finanční prostředky, potom stánek, který absolvovali naše holky z odboru sociálních věcí a rozdávali informační letáky a dárkové upomínkové předměty a nějaké hračky pro děti. No a také s našimi partnery, se kterými dlouhodobě spolupracujeme, tak tady byly například senior pointy, další aktivity, které Jihomoravský kraj na poli sociálních věcí dělá. My jsme naprosto nadšeni. Nejenom, že se vydařila, my jsme ji sami mohli se stát součástí obecného nebo veřejného zedmutí a tady se promíchali zdraví handicapovaní a to je to, k čemu to má sloužit. Tedy tyto akce nedělají rozdíly. Lidi si to užili, zapojili se, bylo jich tady opravdu hodně, takže super. Musím říct, že to je bezvadná akce, protože děti se zapojovaly a i když dvakrát zapršelo, tak to příjemně osvěžilo vzduch a bylo to pak ještě zábavnější a sám jsem si zahrál basket na vozíku. Musím říct, že to celkem se dařilo v útoku, ale obrana ta tam moc nestojí, to jsem musel hodně učit.